Trenér mistrů, jak vám to zní? Skvěle. Banda, která jednou prohrála, charakter nebo co v ní bylo zvláštního? Tak měli jsme hodně šikovný kluky, který od začátku věděli, proč tady jsou a hráli super hokej a myslím si, že si to zasloužili. Od prvního zápasu po poslední hráli perfektně. Jaké bylo to finálové utkání? Bylo to těžký, soupeř byl výborný, ale kluci plnili přesně to, co jsme si řekli a šli si za tím vítězstvím. Asi nejvíc otápila Lucka Gruntová, jediná holka, je to docela zajímavý. No a tak Lucku známe už díl, Lucka je výborný hokejista, nebo výborná hokejistka a samozřejmě museli jsme si na ní dát pozor, ale podařilo se to, takže spokojenost. Na konci to bylo hodně vyhrocený s obou stran, hodně hitů, jak jste to viděl vy? Dobrý, to je hokej, co mu patří a myslím si, že přesně ten závěr dal tomu zápasu ten náboj, co to mělo mít a samozřejmě ty zákroky byly ostřejší, ale myslím si, že je v pořádku, že to rozhodčí pustil, protože mi to pak bylo jinak zbytečně rozkouskovaný a také to nechal a bylo to napínavý až do konce. Za mě paráda. Co klukům řeknete, než se utečou zpátky domů? Děkuju.